Tak dobré ráno ještě jednou. Já děkuji za představení i za pozvání sem na tuhle zajímavou akci. Je to jedna z takových akcí, o kterých člověk vůbec neví, že existují, dokud na ní není tady pozván. Tématem dnešního rána a celého měsíce, jak jsme slyšeli, je tabu. To je samozřejmě téma velmi široké. Víme, že tabu zasahuje do mnoha oblastí lidského života. Já, protože se věnuju jazyku a hlavně teda historii jazyka, tak to téma zúžím právě na jazyk a především se na to tabu podívám z toho aspektu historického. Původ toho slova tabu je třeba v polynéštině. Přišlo k nám přes angličtinu, ale tam je z polynéštiny. To slovo tapu znamená něco jako úplně vydělený. Úplně vyčleněný. A vlastně tabu vzniklo na půdě primitivního myšlení, kdy ti naši předci věřili, že příroda je oživena různými démony a duchy, a že, nebo nějakými negativními silami, a že nějaké neopatrné vyslovení toho pravého jména té obávané věci může přivolat pomstu nebo vynoření se právě té negativní skutečnosti a tím pádem se snažili vyhnout tomu, aby používali vlastně ta takzvaná pravá jména. To je právě pro takové symptomatické, že oni se domnívali, že to slovo je přímo spjato vlastně s tou věcí a když teda se to slovo nějakým způsobem obmění, nebo když se místo něj použije nějaká náhražka, něco jiného, tak se ta věc v tom nepozná. Takže je to vlastně taková ta představa, že slovo jako akustický obraz nějaké té věci srovná té věci samotné. My to můžeme vidět ještě dnes u některých primitivních národů, že třeba se bojí fotografovat, protože se bojí, že vlastně ten obrázek jejich, že to vlastně je totéž jako oni samotní a že se bojí, že vlastně to ukradne duši a podobně. No, nebo takové ty jeskyní malby, kde se třeba malovali nějaký ty býci, mělo to přivolat vlastně nějaký to stádo, aby ho teda mohli ulovit, tak zase je to vlastně stotožení toho obrázku s tou skutečností. Takže na půdě vlastně tohohle primitivního myšlení právě vzniklo i to tabu v jazyce. Tohleto tabu můžeme nazvat mytologicko-magické a v češtině máme takový hezký příklad na to, to je to slovo medvěd. To znamená doslova jedlík medu. Medujed. A to slovo nahradilo původní název medvěda, který máme doložen v řadě jazyků, v latinském Ursus třeba, nebo v řeckém Arctos. A právě ta náhražka proběhla v těch jazycích, kde ten kult medvěda byl asi nejsilnější. Není náhodou, že právě nahrazení tohoto původního jména, které máme dochováno v těch jazycích spíše jižnějších, že je právě v těch jazycích, jako jsou jazyky slovanské, baltské, a germánské, to znamená v těch chladnějších oblastech, kde ten medvěd byl skutečně to nejsilnější, nejobávanější zvíře, takže právě tam to tabu se projevilo nejsilněji. Další typ tabu, který dobře známe z naší židovsko-křesťanské kultury, je tabu sakrální, náboženské. Mám ho vtěleno v tom druhém božím přikázání, nevezmeš jméno boží, nadarmo je zapovězeno vlastně používat nějak lehkovážně jména Boha a vůbec sakrálních věcí, které s tím souvisejí. Tohle tabu se ale týká třeba i ďábla. Už to samotné řecké slovo diabolos je možná tabuové, protože vlastně jeho význam je něco jako rozkolník, pomlouvač. A v češtině potom to slovo ďábel zase se nahrazuje ještě dalšími výrazy. Známe takový ten výraz expresivní čert, který nemá úplně jasný původ,
Jeden z možných výkladů je, že to je černý, ale není to úplně jisté. A to slovo čert samotné zase podléhá potom dalším tabuovým obměnám, jako rohatej, čerchmant, chmert a podobně. A do této oblasti bychom mohli zařadit asi i eufemizmy, které jsou spojeny se smrtí, jako je odejít, zesnout, jít na onen svět, nebýt mezi námi a podobně. Eufemismus to je další takový důležitý termín, který právě s tím tabu souvisí. Že vlastně zjemňování nějakého toho výrazu, který působí třeba příliš tvrdě, to je vlastně taky jeden z prostředků tabu. Ale o těch prostředcích si ještě povíme. Tak třetí oblast tabu, která asi v naší společnosti je taková nejobvyklejší, to je tabu, které se nazývá emocionální tabu. A jde o slova, která jsou v dané společnosti považována za neslušná, nevhodná. V naší společnosti jsou to především výrazy, které jsou spojené s lidskou tělesností, především se sexem a s vyměšováním. My žijeme v době, která různá ta tabu bortí, relativizuje, ale tohle tabu stále ještě existuje a funguje. A víme, že třeba když pan prezident to tabu porušil v přímém přenosu v hovorech z LAN, kdy užil jedno to slovo, které je teda silně tabuizované, jaký poprask to vyvolalo. To svědčí o tom, že to tabu stále vlastně v tom jazyce existuje. Otázka je, od kdy se uplatňuje. Po některých názorů je to už od dávných dob. Tam se argumentuje tím slovem, já ho přečtu ve praslovanské podobě, protože tam to tabu není tak teda zřejmé, govno, které se vykládá od kořene gov, který máme třeba ve slově hovado nebo hovězí dobytek, takže ten původní výklad je, že to označovalo nějaké kravské lejno a pak se to přeneslo, teda pak se to zobecnilo. Ale to myslím, že není vůbec důkaz toho, že by to bylo teda z důvodu nějakých tabových. Spíš si myslím, že toto tabu emocionální, že se objevuje v jazyce až právě v době moderní a že teda to souvisí s těmi moderními konvencemi, které v jazyce jsou. Zas takový doklad podle mě je v tom, že třeba Jan Hus ve svých kázáních užíval slova, která dneska v tom veřejném projevu už by byla nepřípustná. Mimo jiné, tam má třeba i to slovo, které tam máte v té praslovanské podobě. Teda. A ještě další možný důkaz, i když zase samozřejmě s těmi důkazy je trošku problematické. Zvukomalivný kořen pert, myslím, že nemusím zase nějak vykládat, která slova v češtině od toho máme odvozena, ten funguje vlastně v podstatě ve všech hlavních indoevropských jazycích a nepodléhá teda vlastně žádnému tabu. Tak teď jakými jazykovými postupy a mechanismy se to tabu realizuje, nebo respektive jakými způsoby se odstraňuje? Jednak je to nahrazení cizím slovem. To se uplatňuje především u toho emocionálního tabu, právě u těch výrazů takzvaných neslušných, kdy tedy vlastně v takové té slušné konverzaci je možné tato slova užít právě jenom v té latinské podobě, abychom se neprovinili proti tomu jazykovému tabu. Kdyby ten pan prezident tehdy užil ten latinský termín, tak myslím, že by to takové pozdvižení nevyvolalo. Přitom vlastně, když to uvědomíme, znamená to též. Vlastně ta věc je stejná, jenom to není zatíženo nějakými těmi negativními prostě konotacemi. Není to zatíženo tím tabu. Další takový běžný proces je obměna hlásek. To známe zase z toho tabu sakrálního, kde právě ta slova zapovězená se nahrazují, nebo respektive oni se obměňují především v zakončeních, takže už to není to pravé slovo, je to zase nějaké slovo zkomolené a tím pádem to tabu už se na ně nevztahuje. Takže známe takové to hernajs, herdek, heršvec, safra, ješkovy oči a podobně. To též samozřejmě známe i v tom tabu emocionálním, u těch vulgarismů, do prčic, do prkínka, do háje, kurník šopa a podobně. Zase, když se na to podíváme z toho hlediska etymologického nebo historického, tak tady je zajímavé, že tohleto tabu se, nebo tento způsob, ta obměna hlásek, často uplatňuje u některých takových negativních skutečností, které avšem nebyly nějak pro toho člověka smrtelně nebezpečné, ale prostě byly nějakým způsobem otravné, sužovaly je. Zdá se, že právě tyhle přesmyky hlásek nacházíme u takových slov, jako je blecha, hnída,
a veš. Já tam jako příklad to slovo blecha. Zase tam, máte tam příklady z různých jazyků. Blcha, litevsky blusa, v pragermánštině plouk, v latině pulex, v řečtině psula, ve staroměstské pluši. I když historické jazykové dokáže rekonstruovat často i nemožné věci, nebo aspoň třeba studentům se to zdá, že to je nemožné, že vlastně to, že ta slova si třeba nějak moc neodpovídají, přesto se dají rekonstruovat. V tomto případě nějaká společná rekonstrukce indoevropská není možná. Je vidět, že tam prostě docházelo k nějakým nepravidelným procesům, k nějakým přesmykům hlásek a podobně. A jedním z možných výkladů, z pravděpodobných výkladů, je, že to bylo právě způsobeno tím tabu. Máme další postupy. Generalizace, to znamená, že se použije něco obecnějšího místo tady nějakého konkrétního slova. V češtině máme některá zájmena, která vlastně takto fungují. Zase je to v tom tabu emocionálním, no, no, tentočky, podobně. Někdy se uvažuje o takových věcech, jako je plurál majestátikus, že vlastně taky má ten tabuový účel, že vlastně jakoby rozmělníme takovou tu odpovědnost nebo takovou to soustředí na toho jednoho člověka, že se to vlastně rozmělní tím plurálem. Toto je vlastně autorský plurál, že když něco píšeme, tak jakoby, aby to nebylo příliš takové subjektivní, tak píšeme my, myslíme přitom já. Metafora, o tom jsme mluvili, to je vlastně, říkal jsem taky tabuová nápověď. To je například to slovo medvěd, kdy vlastně se to slovo nějakým způsobem opíše. A pak je takový rafinovaný postup, který se nazývá captatio benevolentiae, což můžeme přeložit něco jako úsilí o schovývavost, respektive úsilí o jakoby získání schovývavosti. A to je vlastně snaha zalichotit se nějak těm negativním silám. Tady máme třeba příklad z ukrajinských nářečí, kde se pro medvěda či vlka užívá slovo džiatko, což je vlastně strýček. Takže takový konejšivý název, který má zase vlastně jakoby nějak zalichotit těm zlým silám. Nacházíme to hodně u nemocí, a to i v češtině. Třeba ještě ve slovníku spisovného jazyka českého, který vychází v 50. letech, můžeme najít to slovo hostec, což je český název pro revma, což vlastně znamená vlastně host. Pana pro pakostnici, pánek pro druh záškrtu ve starší češtině. Jo, takže tady to je takový pokus jakoby zmírnit ty neblahé účinky té nemoci. S tím pak souvisí další postup, který se nazývá tabuová antifráze, že vlastně nazýváme ty věci opačně, než jak jsou. Jeden z možných výkladů slovesa bolet, boleti, je od kořené bol, což je vlastně druhý stupeň, že komparativ, který znáte třeba z ruštiny, jako boli a balšoj, tam to je vlastně v tom významu velký. A že vlastně tedy potom by to sloveso boleti znamenalo něco jako sílit, jakoby nabývat na síle. Takže zase je to takový pokus prostě vyjádřit tu skutečnost opačně, než jaká je, protože když teda jste nemocný, protože ve většině slovanských jazyků to sloveso znamená být nemocný spíš než teda jako to naše bolet, tak tam je to vlastně pravý opak, tam člověk spíš chřadne a ty síly mu obývají. Může to být ale i naopak, že vlastně nějakou pozitivní skutečnost nazveme nějak negativně, opačně, abychom jakoby to nezakřikli. Známe z češtiny to zlom vas, že to se přeje, když někomu přejeme úspěch, tak řekneme tohleto, zlom vas, znamená to vlastně opak. A ještě se mi líbí takový příklad tam z těch polských a ukrajinských nářečích. Chudoba, tam je doloženo slovo chudoba pro stádo, což vlastně není nic jiného, že zase snaha oklamat nějak ty zlé síly. Jo, toho si nevšímejte, prostě to je nějaká, to je chudoba, to je něco, co nemá vlastně žádnou cenu. No, takže vidíme na tomhle průřezu, vidíme, že v tom jazykovém tabu se prolínají archaické stereotypy se současnými jazykovými konvencemi. Tady bych zmínil třeba ještě takové jedno velké téma dnešní doby, což je politická korektnost, což zase není zase nic jiného, než právě tabu v jazyce. Tady je jenom pár příkladů, které známe, že jak se to vlastně vyvíjelo, cikán dneska už je zapovězeno, Rom už taky není úplně košer, tak se používá třeba obecnější nepřizpůsobí, což zase ale vůbec nic neříká vlastně o té etnické skupině nic.
víme ten vývoj v angličtině, v americké angličtině. Já pokud dobře pamatuju, tak ještě v učebnici, když jsem teda studoval někdy v nějakých 70. nebo možná 80. nebo spíš 70. letech, tak to Negroes tam objevilo normálně jako teda neutrální slovo pro černocha. To samozřejmě už dneska je naprosto nepřípustné. A je tam teda ten vývoj přes to Black, Afro-American, a myslím, že už dneska je to Afro-American, že už tam hledají nějaké vhodnější výrazy. Teď jsem v jednom kurzu měl brazilskou studentku, která mi zase říkala, že v Brazílii právě naopak, že oni, ti místní černoši, že naopak chtějí, aby jsem říkal negro, a že nějaké takové to jako Afro-Brazílie nebo něco podobného, že prostě nepřijímají indiáni místní, chtějí, aby jsem říkal indiáni a nikoliv nějaký jako nativní Brazilci, nebo něco podobného. Takže vidíme, že to je taky vlastně dosti individuální a že někdy třeba to může být ta politická korektnost až kontraproduktivní. Takže kdybych to měl nějak shrnout, vidíme, že teda pohybovat se na půdě jazykového tabu je, k tomu je potřeba určité obezřetnosti a citu. A někdy je dobré nazývat věci pravými jmény, ale někdy přece jenom je, a častěji asi je vhodnější se přizpůsobit konvencím toho jazyka a respektovat teda i to jazykové tabu. Moc děkujem. Teďka přichází naše oblíbená pasáž, kdo z vás by se chtěl k tabu na něco zeptat. Tak zeptám se já teda, než si někdo otázku promyslí. Mě tam zaujal ten původ slova hovno. Má to souvislost s tím, že v angličtině se říká bullshit? Jakoby jak tohle může proplout do jiných jazyků? Ta etymologie, kterou jsem zmínil, od toho hovězí dobytka, to je jenom jedna z možností a ještě druhý takový alternativní výklad je, že to souvisí s naším ohavný a havěť. Jo? To hav, hov, to a o, tam jako to může alternovat. Takže to je další výklad. Těžko říct, který z nich je teda věrohodnější, co se nám stává v etymologii, že prostě máme těch výkladů víc, nebo třeba dva, které jsou více mě rovnocené, no, tak to je to asi i tenhle ten případ. Tak já se zeptám, má to nějaký význam, že teď používáme současně, kde vlastně nepoužíváme některé slova. Kdybychom třeba úplně přirozeně mluvili a použili všechny ty prostý zakázané slova. No, já nevím, co by se stalo. To už je věc, která nesouvisí moc jako z historii jazyka. To je spíš nějaká záležitost psycholingvistická, sociolingvistická. Tak asi třeba taky se k tomu jednou dospěje, já nevím, no. Ale prostě v dnešní době pořád to tabu funguje a je pravda, že i když třeba některá ta slova už, řekněme, pronikají do té televize, tak pořád je tam ještě ta hrstka těch slov, které především takový těch, které označují třeba ty pohlavní orgány, který prostě jsou silně zapovězený a kde opravdu to jejich užití je prostě nepřípustné. Mě ještě tak zaujalo při těch pohlavních orgánů, že to, ten starší výraz tam je tak jako, že ohamby alebo hamba, a teda často bulvár použije naopak, že chlouba. Ale stále se vyhýba to, že to jasně, no to hanba, ohambí, ta stará čeština měla ještě jiné výrazy, třeba ten ženský orgán bylo kep, no, to je takový slovo, který dneska už vůbec není, a myslím, že nebylo tehdy úplně tabuizované, no jako já se nechci nějak pouštět zase nějaký moc podrobností, ale je pravda, že teda ta slova tabuizovaná, třeba právě tahle pro to přirození, ženské i mužské, teda myslím, takže že vlastně se teda v těch starých dokladech vůbec neobjevují. No, že teda asi tohle to bylo tabu, nebo tahle ta slova byla tabu i tehdy, pokud teda vůbec jsou takhle stará, ale asi jsou, protože zase se na ně jako můžeme k ním najít paralely teda i v jiných jazycích.
No, to se asi nedá moc předjímat, no, ten vývoj, ale já myslím, že ta politická korektnost už dospěla ke svému vrcholu a myslím si, že dneska už spíš zase, že se právě ukazuje, že někdy je lepší nazývat teda ty věci těmi pravými jmény, jak jsem říkal, že už zase to trošku asi bude klesat. I v souvislosti s těmi některými událostmi teďka v Evropě, že s tou migrační krizí a tak, že už prostě asi nějaká taková přehnaná opatrnost, takové to tabuizování třeba těch viníků a tak, aby se nezbudily nějaké negativní vášně, že už to asi je trochu na ústupu. Zase nevím, jako zase není to můj obor, že? Ale jenom takový pocit. Já doufám, že tím slovem brzo nebudou třeba Vánoce, protože to mi z té politické korektnosti je určitě fakt škoda, že v takových těch hlavně korporacích, co jsou v hodně státech, tak oni už jako nepřejou hezké Vánoce, ale jenom nějaké holidays, a aby náhodou někoho neurazili. Tohle je hrozný, no. Přijde mi to škoda, že si myslím, kdyby teda potřebovali ke všem svátkům, tak mi to přijde lepší. Jasně. Tak samozřejmě, no, to je vlastně, když jsme tam zmínili teda ty židovsko-křesťanské kořeny, ty naší civilizace, že v souvislosti s tím tabu sakrálním, tak samozřejmě těch kořenů se nemůžeme vzdávat a tohle to slovo Vánoce, který mimochodem taky zajímavý etymologicky, tak to prostě, to je věc, která k nám patří a myslím, že teda nemá nějaký smysl ustupovat v těch věcech a prostě potlačovat tahle ta slova. Já se spíš cítím uražena, když mi někdo popřeje jenom happy holiday. No, tak samozřejmě, no, nebo prostě jak víte, že se v některých městech, že se nezdobí stromeček, aby to někoho prostě neurazilo, no, tak to samozřejmě, to už si myslím, že je právě to, co si ta Evropa trošku prohlídne, že teda trošku už tyhle ty věci se zrevidují, no, ale to říkám, to se dostáváme někam jinam, já jsem čekal, že se asi tam dostaneme někam tímto směrem taky. Protože to je takové to tabu, které asi dneska třeba nejvíc hýbe tím světem a přece jenom tady jsou to spíš ty věci historické, které už dneska jsou do jisté míry pase, že některé z nich, jak jsme viděli. Existovalo by vlastně tabu bez jazyka? Protože... No, já myslím, že asi to tabu se týká, že právě i to náboženství, samozřejmě jako jazyk je s tím náboženství taky spjat, ale my si dneska asi nevím představit nějakou společnost bez jazyka, ale budu si představit, že i prostě, když ten jazyk se nebude používat, že prostě některé věci jako budou zakázané, jo? Třeba prostě, že se člověk nesmí dotknout, jo? Že se na ně nesmí podívat a tak. Jo? Takže vlastně asi to funguje i mimo jazyk. Vlastně i zobrazování, samozřejmě, ty obrazy, což konec konců vlastně jakoby asi bylo i ono je to i v tom přikázání taky, ale to pak bylo potlačeno, že vlastně tohleto tabu bylo potlačeno a vlastně ty obrazy, zobrazování vlastně Boha nakonec v té naší kultuře je povoleno. Je to teda sociolingvistická věc, nebo jak se k tomu jako staví autority, kde prostě Ústav pro jazyk český řekne, že teďka dáme do slovníku, že už je to tabu. Kde je ta hranice vlastně? To asi Ústav pro jazyk český o tom nerozhoduje. Ono vlastně ani ve slovnících nenacházíte nějaké poznámky o tom, jestli to slovo je tabuizované nebo ne. Tam je spíš o to, že buď tam dá, nebo se nedá. Jo. Já teda v tom slovníku musím, že jsem byl jedním z prvních průkopníků, který tam vlastně dali právě všechna tahle ta i zapovězená slova, protože si myslím, že jsou součástí jazyka, i když jsou tabuizovaná, tak prostě lidi zajímá jejich původ, i když třeba někdy my ho nedokážeme úplně jasně stanovit, tak prostě ta slova by tam být měla. Samozřejmě nic jiného, když to slovník spisovného jazyka českého nebo slovník spisovné češtiny, tak tam asi tahle ta slova nemůžeme očekávat. Ale víte, že dneska vycházejí i různé zase jiné slovníky, slovník nespisovné češtiny a slovník z prostých slov a podobně. Takže tam samozřejmě najdete tahle ta slova. To teda, jenom nevím, jestli to teda znáte, ten slovník z prostých slov, to napsal jistý moravský badatel, vlastně takový učitel, on byl učitel někde na nějaké střední škole a bylo to někde snad začátkem nebo na přelomu století. A on právě sbíral všechny
průpovídky a písničky a básničky, které mají sprostá slova, takže nakonec to stálo i místo, protože samozřejmě působil dost podezřelý, že takhle chodil po těch hospodách a tam teda scháněl tyhle ty různé sprosté popěvky, ale vznikl z toho slovník, který prostě zachycuje ten folklor český v této oblasti, jo, vlastně se všemi těmi slovy, která dneska jsou vlastně zapovězená a podléhají tomu tabu. Já bych chtěl doptat, vlastně jsem si všiml toho, když se srovnají třeba ty český a americký, tak v těch amerických přijde dvě větší frekvence z prostých slov. Čili už bych řekl, že tam dochází jakoby k odstabilizování těch slov. A zajímalo by mě, jestli zase někde na druhé straně tam vstup, že zase vznikají nový z prostých slova, který předtím třeba nebyly. Nevím, já mám pocit, že třeba angličtina má ve srovnání s češtinou dost omezenou tu slovní zásobu vlastně těch sprostých slov, že tam se to vlastně týká těch pár slov, které se pořád opakují, zatímco ta čeština je v tomhle mnohem teda kreativnější, jsme u té kreativity. Takže nevím, takže možná, že pár těch anglických slov, že víme, o která jde, tak ta se tam objevují třeba častěji, u nás pořád jsou takové ty regulace, jakože nějaká po 22. hodině a podobně, ale asi nemyslím si, že by to v tom byl nějak jako výrazný rozdíl. No. A nevím, nedokážu posoudit, jako jak v té angličtině, nebo v americké angličtině třeba, jestli tam postupuje nějaká jakoby detabuizace některých těch slov, ale obecně asi se dá říct, že prostě tady je tendence to trošku uvolňovat a prostě, že taková ta slova, která třeba dříve byla, tabuizovaná i v té češtině, že dneska pronikají, kromě, jak jsem říkal, těch pár, který prostě pořád ještě si drží tu silnou jakoby tabuizaci. Ono to vlastně dochází jakoby postupem generací, kde už si vlastně některé slova řekneme úplně normálně v prostředí, jako třeba pracovní, kde by to dřív nemuselo být slušný. Tak jasně, tak vidíme, toto rozvolnění vidíme vlastně všude, že vlastně ve všech oblastech, že jako ta dnešní doba je dost jiná, než byla doba před 30 lety a před 50 lety a tak. Právě v tom souvislosti mě jako zajímá, jestli jim ta studnice nevyskne v té Americe, ale jako další nový, když si to všechno odhalí. To nevím, no, to prostě zase, že tohleto těžko může nějak nerodilý mluvčí nějak tohleto řešit, nebo prostě nějak tohleto, pokud tam nežije a pokud teda ten jazyk neužívá na té úrovni toho rodilu mluvčího, tak vlastně tyhle věci těžko může jako posoudit, že jak tam ten vývoj prostě bude a jak tam je s tím tabu. To je taková hodně citlivá věc, že, která je vázána hodně na ty jazykové kompetence vlastně toho rodilu mluvčího, jo, takže jo, právě my klidně řekneme to anglické slovo a nám to nepřijde, že jo, tabu. Prostě pro nás to je jako něco cizího. A my tam ten pocit prostě takový, jako když to řekneme u toho českého slova, tak ho tam nemáme. A ještě si můžu mít dotaz. Vy jste říkal, že historicky to tabu tam vznikalo z toho, že se lidi vlastně báli něčeho zlýho. Dneska to vzniká z nějaký politický korektnosti. Jaký jsou další vlastně ty důvody, proč to tabu se děje, nebo proč některé slova jsou tabu? Já myslím, že asi jiný než tyhle ty tři, že nevymyslíme, že prostě opravdu tam jsou vlastně tyhle ty tři typy. Jedno je to pramenící z té obavy, což už je vlastně něco, co dnešní společnost samozřejmě nemá. To sakrální tabu pořád ještě existuje, samozřejmě to víme, a to emocionální tabu, kam se může počítat i ta politická korektnost, tak to samozřejmě taky funguje. Já myslím, že už další okruhy tabu asi neexistují. Je jich vůbec třeba? No, to už tady ta podobná otázka byla, no. Já nevím, jako jestli jich třeba, to se dá těžko říct, jestli to je třeba, ale každopádně takhle prostě funguje. Jo, a pokud to funguje, tak my prostě s tím se naděláme, no. Takže prostě může se celá společnost domluvit, tak teďka vlastně to tabu už nebudeme používat, prostě to porušíme a začneme všechny ty slova říkat tak, jak vlastně jsou v té češtině. Ale to se asi nestane, že to asi nejde, aby se takhle prostě, nebo aby se nějaký nařízení dalo, tak teďka začneme prostě ty sprostý slova normálně, nebo aby to doporučil třeba Ústav pro jazyk český. Jako, tak teď začneme používat prostě ta... prezident, to byl precedens jistý, to je pravda, ale právě si myslím, že s tím jako dost, nebo tak samozřejmě, tak byla to provokace, pokud chceme provokovat, samozřejmě tak tyhle ty tabu porušujeme, ale prostě ta konvence tady pořád funguje, takže zatím asi se to měnit nějak nebude, no.